Dobrý den, jmenuji se Jan Čížek, jsem kandidátem na starostu Prahy 10. Celý život vydávám v Praze 10 noviny. Má rodina zde žije po generace a proto vím, co občané potřebují. Rád bych se zaměřil na zlepšení bezpečnosti na naší městské části. Za první čtvrtletí tohoto roku se zvýšila zločinnost o 30%. Chceme navýšit počet strážníků a policistů v našich ulicích. Dále se chci postarat o to, aby se lépe starala městská část o naši zelení. Stromy nelze pouze sázet, ale je potřeba se o ně také starat. A v neposlední řadě se chci zaměřit na udržení bytového fondu naší městské části. Koalice ODS a TOP 09 připravuje privatizaci našich bytů. My byty neprošustrujeme. Volte SPD, bude nám líp.